Mě strašně irituje to, když všichni mluví o tom, jak dělají vlastní AI agenty, ale často to vlastně jako AI agenti nejsou, protože ta definice AI agenta je taková, že je to vlastně nějaký AI systém, který je schopný na základě těch tvých instrukcí provést ten daný úkol autonomně. To znamená sám se rozhodnout, jak ten úkol vykonat. Protože pokud máš předem jasně daný kroky, co to udělá, že třeba ty mu dáš nějaký nápad na video, on ti vytvoří titulek, pak ti udělá description, vytvoří ti náhledák, tak tomuhle se říká AI workflow. To je vlastně jako zřetězení nějakých různých AI nástrojů, jazykových modelů, videogenerátorů, image generátorů a tak dál, který ale mají jasně daný postup a vždycky ten postup je stejný. AI agent, na rozdíl od toho, tak je vlastně jako systém, který mu ty dáš nějaký zadání a on má k dispozici nějaký nástroje a sám se rozhodne, jaký nástroje použije k tomu, aby ten problém vyřešil. Ten třeba jako krásný příklad toho AI agenta tak je vlastně interaktivní zástupce v ChatGPT neboli Agent Mode. To je ten pravý AI agent, který ty mu dáš nějaký úkoly, on má nějaký nástroje a na základě toho se snaží dojít k tomu výsledku.